Tady tuhle tu hračku jsem od tebe dostal 2 roky zpátky, že? A když jsem ji dostal, tak jsem si říkal, hele, tohle to musí být nějaký znamení, ne? Tak já jsem to tak vůbec ale Ne? nevnímala. Ne. Já jsem si myslel, že to musí být znamení, protože, přátelé, naše nový auto, se kterým budeme tahat karaván, je, tadá, nový Land Rover Defender, taky zvaný Bronco, že? Ale o příběhu, proč se tohle auto jmenuje Bronco, tak to si povíme až za chvíli, ne? Kdo nás sledujete už nějaký čas, tak víte, že jsme vybírali nový auto. Už když jsme byli v Řecku v loni na jaře, že jo, tak už tam byly takový ty náznaky, to už jsme věděli, že se chystáme na změnu auta a věděli jsme, že prostě bude něco jako novýho, ale ještě jsme nevěděli, co to bude. A tenkrát jsme přece, když jsme byli v Meteoře, myslím, tak jsme pokukovali po Ford Ranger, že? No, ty jsi pokukoval po Ford Ranger. Potřeboval bych všechny karavanisty poprosit, aby do komentářů mě podpořili, že to auto tam za náma je super. Že to auto tam za náma nepotřebujeme, podpořte mě. Natahání karavanu to bude úplná parádička, akorát se jako nemůžeme shodnout na tom, jestli je to super nebo není super kára. Je to přece o tom, jestli si myslíme, že bychom naše BMW měli vyměnit za takovou kravajznu. A já si myslím, že ne. Já si myslím, že no, jako takhle. Je pravda, že Takže my jsme se přeci vrátili domů a začali jsme se jako po těch autech jezdit dívat. A Ford Ranger byl pro mě hned no go. Prostě to je taková obří kravajzna. No a já si prostě. neumím představit s tím jezdit. Tohle je menší kravajzna teda. No aspoň to vypadá trošku civilnější. Takže přátelé, abyste věděli, co jsme koupili, tak je to Land Rover Defender pro znalce prostě D300 HSE X Dynamic. Což je spousta různých kolorových označení. Některý z vás určitě nebudou vědět, co to vůbec znamená, a pojďme si to rozebrat. D300 znamená, že to je diesel, je to v té nejvyšší konfiguraci, to znamená 3 litr šestiválec. HSE znamená, že to je vlastně ta nejvyšší výbava, nebo jak oni to mají S, SE a HSE, tak nějaká ta nejvyšší výbava. A X Dynamic znamená, že se to líbí tak trochu víc holkám. Že? Jo, je to taky lasklý. Protože krásně se to laskne. u nás jsme měli prostě Ne, my takovou. jsme měli totiž trouble, mně se totiž to auto zase až tak moc jako nelíbí, jo. Bejt na mě, tak já si ho nevyberu. Ale když už jsem teda přistoupila na to, že si ho pořídíme, tak už jsem chtěla, aby se mi i líbilo. No. Takže proto je tam ten X Dynamic. Takže proto máme prostě lesklý věcičky na autě a proto máme prostě barvu, jakou máme, protože druhá podmínka byla vybrat barvu, že? Ano, Je to to jsem si nějak. taky vybrala já. Je to shodou okolností barva, která už se přestala vyrábět nebo přestala nabízet, takže to Protože byla tak luxusní, přesně to je tak že už luxusní. jezdí tolik. Takže už tak tyhle ty auta už na silnicích jako neuvidíte, přátelé, takže to je Počkej, tak prostě to bude mít jednu hodnotu, že jo? Obecně Defendery mají hodnotu, tak si ji bude držet hodnotu. Extrémní, extrémní. Akor, když to bude jako RV rodina Defender, že jo? Tak se na ně pojďme podívat. Na ukáž, jak se do něj leze, Veru. No je to trošku náročné, člověk musí nahoru na nohu. Jo. A pak se tam jako tak vtěsnat. Ale dobrý, ne? Jo. Hele, už s tím jezdím pár dnů a už jsem si zvykla. Je to dobrý. Co se ti nejvíc líbí? Je to takový jako majestátní. Jo. Takový jako, a dobře se v tom sedí, to jo. A jo. řídí se to. Jako horší je trošku parkování, No. užší ulice, ale člověk si na to zvykne. Jo. A vlastně úplně největší jako trouble, které já aktuálně vnímám, je parkování, protože nemůžu parkovat v podzemních garážích. No. A to si jako musím zafixovat. To je blbý, že? Jo. Už jsem tam málem byla včera. No jo, bacha na to. No, aby jsme to vysvětlili, jaký je problém s parkovacíma nebo s podzemníma garážema. Tak my jsme na Defíka, nebo na Bronco taky, kdyby tady byl Kuba, tak už by mě, hned by mě opravil, že jo? Kuba je úplně nadšený. Kuba ho miluje, to je ten je pravda. jako Ten se těšil úplně, ten se těšil víc než ten se těšil ze Španělska domů, protože věděl, že Bronco už na nás čeká jo, a ten už chtěl jít domů. Takže hodili jsme na střechu normálně zahrádku, jako expediční tomu říkají, a takže nám to zvýšilo vlastně a výšku auta o nějakých dalších 10 plus centimetrů.
A do některých garáží už se teďka nedostaneme. Tam, kde je 1,9 výška, tak to už je pase, tam už nemáme šanci. No a máme v plánu vlastně na tu zahrádku dát ještě stan a z jedné strany markízu, a to už jsme jakože úplně bez šance, protože to už budeme, to bude plus dalších jako 40 cm. Takže já to nacvičuju už od začátku a do podzemních garáží nejezdím. Do garáží prostě nejde zákaz, protože to by mohlo taky dopadnout jako velmi špatně. No a to už je interiér auta, takhle to tady vypadá. To jsme si vlastně taky vybrali, že jo, tuhle tu kůži. Jsme si mohli vybrat, jakou barvu chceme, si černou, myslím, že pak v bílý to ještě konfigurovali bylo. Jsme, Veru konfigurovala poctivě se mnou, takže všechno jsme to takhle vybrali spolu, tak jak to vidíte, prostě... No, protože jsme říkali, že těch Defendry, co byly vyrobený a co jsme pár jich viděli, tak převážně to nebylo v téhle ty hnědý barvě. Bylo nebylo, to no. Ty černý, takový ty základní. To se nám líbilo, no, líbilo se nám to. A hlavně jsme si jako říkali, že prostě kupujeme auto nejspíš na jako hodně dlouho, protože kdo ví prostě, jak to bude za 5, 6, 7 let vypadat prostě s dieselovými autama, tak jsme si řekli, hele, možná je to naše poslední dieselový auto, tak to jdeme prostě, jako malinko jdeme, malinko jako by víc, než bychom to nakonfigurovali normálně. Už jsme se, já bych řekla, že už jsme se s ním i zžili a že už se nám začíná líbit. Jo, jo. No počkej, co to povídáš, mě se líbí od začátku. No a ještě, když už jsme tady v tom autě, tak myslím si, že uděláme vlastně zvlášť video, kde si popovídáme o tom vůbec, jako co to auto všechno má, prostě za různé fičurky a podobně. Protože my jsme to auto konfigurovali právě s vědomím toho, že to bude to nadlouho a bude to tahat karavany. Takže to auto má prostě 150 různých jako serpetiček, které jsou úplně super pro karavanisty. Dokonce si myslím, že to možná může být jako to úplně ultimátní auto jako na tahání karavanu, ale o tom si řekneme určitě někdy příště v nějakém jako videu. A takže nezapomeňte, když si koukáte, dejte odběr, aby vám tohle video neuniklo, protože fakt se podíváme na každý detail, který je pro karavanisty. Co tam vyblbuješ, Veru? Pozuju pro fotku, ale já netušila, že to budeš točit. No jasně, my točíme všecko, to víš. No a samozřejmě, jestli nás znáte, koukáte dlouho, tak víte, že prostě cestujeme dlouho a cestujeme daleko, takže jsme potřebovali prostě pořádný auto, že samozřejmě velký kufr byl základ. Nakonfigurovali jsme to v pětimístný variantě, oni dělají i jako sedmimístnou, že tam jsou nějaký sedadla dole, ale to nepotřebujeme. Priorita byla prostě masivní kufr, ať když pojedeme někam daleko, tak aby jsme se vlezli pořádně, že? Hele, zkoušeli jsme tam dát banánové krabice a vejdou se tři krásně na sebe, jo, jo. Což je jako... A dát jich tam šest, takže 6x3, 18 krabic se vejde prostě do zádu. Dáte tam všecko, normálně se klidně odstěhujete, kdyby se třeba stěhovali do Španělska. Úplně v pohodě. No ale vlastně, proč jsme si vybrali jako Defendra, jo? Nebo co byly ty hlavní klíčové kritéria, proč jsme skončili vlastně u tohohle z toho auta? Hlavní kritérium pro mě osobně bylo to, že jsem si říkal, hele, kupujem auto jako nadlouho, kupujem nový a prostě vím, že s ním budeme jezdit, že si ho chceme jako nechat dlouho. Takže jsem si říkal, já vlastně jako nevím, jak budeme cestovat třeba za rok, za dva, kam budeme cestovat, tak jsem si říkal, prostě potřebujem auto, kde prostě nebude, že to auto nás nebude omezovat, že? Budeme moci podívat se třeba někam do Afriky, budeme moci prostě kamkoliv, budeme chtít a to auto vím, že nebude překážka. Další věc byla, že jsem si říkal, no ale my nevíme, co budeme táhnout za sebou. Bude to malej karaván, bude to obří karaván možná za pár let. Prostě nechceme mít limity, jako co se týká váhy, kterou jako můžeme za sebou jako táhnout. Takže větší karaván, než dneska máme, určitě táhnout nebudeme. A ono to není o té velikosti, ale my jsme se třeba byli koukat jako na Airstreamy, že jo? A tam prostě se zase jako s tou váhou moc nepáraj. A tam to třeba vycházelo tak, že prostě ta váha toho karavanu byla třeba jako 3, 3,5 tuny, jo? V té maximální konfiguraci. Tam už prostě potřebujete auto, který jako víte, že ty 3,5 tuny jako vážně má. A zároveň na kouli je nějakých 150 kg, myslím maximum, něco takového. Takže jsme si řekli, hele, prostě potřebujeme úplně univerzální auto, veme nás to kamkoliv, můžeme s tím dělat cokoliv prostě. To je pravda, no. Hele, mě napadá ještě jedna taková věc. No. Že jako kdyby náhodou se někdo ptal, co jsme udělali s pětkou. Pětka už šla do světa. Ta šla do světa, no. Šla rychle. Ta šla rychle. My jsme ještě další věc, jo. My jako nemáme rádi prostě se starat o víc aut, prostě nám vyhovuje mít vlastně jako jedno auto, které je jako univerzální. A takže prostě jsme si řekli, nebudeme nechávat dvě auta, prostě jedno je priorita a prostě... Tak jako neříkáme, že nějaký malý nákupní si nepořídíme, ale... Veru pořád chce nějaký malý nákupní.
Já ne. Třeba si na tohle zvyknu, že? Jasně, že si zvykneš, to víš, že jo. No, určitě jedna z našich ještě požadavků, nebo takový, když jsme vybírali, tak jsme jako chtěli, aby tady bylo prostě spoustu místa i v tom autě i pro ty děti, což prostě úplně plně splňuje. A hlavně tady, doopravdy, jako když sedíte, tak je to hrozně pohodlný i pro toho dospělého, pro děti. Jo. A když tady sedí děti, tak tady můžeme dát, že ho prostě i nějaký jako zavazadla. Je to hodně prostorný. Plus pro děti, samozřejmě oni koukají rádi, že jo, prostě nahoru, takže vidějí, co se děje. Takže na dlouhý cesty úplně ideální, ne? Jo. A ono to má takovou hrozně jednu dobrou funkci, to okno, že se otevře jenom tak jako trošku, asi takovýhle kousek, na větrání. A víš co, nedělá to takový ten nepříjemný zvuk, ale fakt to jako krásně ten vzduch cirkuluje, což je teda super. Je pravda. Hele, a co interiér, Veru, líbí se ti to? Jo? Člověk se s tím musí zžít. Počkej, takže to znamená, chceš říct, že se ti to nelíbí, jo? No tak, teď já jsem to už jednou řekla, ne, v tomhle videu, že to auto moje preference nebyla. Jo. Hele, jako za mě, třeba já bych si mnohem radši vybrala Discovery. Mhm. To je takový rodinnější auto, není takový jako takový... To jsme měli takovýhle neboj doma, ale řešili jsme jako co s tím vlastně, hele, Discovery nebo Defender, když už jsme věděli, že chceme vlastně jako takovýhle typ auta, že? No. No a jako nakonec... Vlastně, proč to vyhrál Defender? Já tomu úplně asi do dneška nerozumím. Já tomu rozumím velmi dobře. Prostě Defender je chlapský auto, takový jako... Takový, já nevím, prostě... Já nevím vlastně proč. To je prostě auto, který, znáte to, ne, láska na první pohled, prostě chemie, dobrý pocit. A hele, celý život je jenom jako o pocitech, ne? A prostě když jako z něčeho máš jako dobrý pocit, tak prostě z Defenderu jsem měl mnohem lepší pocit. Prostě jsem věděl, že Defender je naše srdcovka. Ale tak ještě asi budeš muset pořídit jedno auto pro mě. Já mám totiž jako ten pocit z toho Discovery. Jo, a ty jsi říkal, že chceš malý auto, ne? To taky nejde úplně dohromady, ty pocity. No jinak samozřejmě, přátelé, prostě víte, že cestujeme jako dlouho, na dlouho a hrozný dálky, takže jsme koukali i na to, aby prostě to auto mělo takový jako všechny různé vychytávečky, které budou fajn prostě na dlouhé cesty, že? Že prostě pohodlný sedačky, dokonce to má ventilovaný sedačky, prostě to fouká studený vítr, že jo, dozad a dozadku. To jsme ještě nevyzkoušeli. Já jo. Jo, je to super. Jako studí to trošku, ale je to super. Tohle by měl být, přátelé, náš společník na příštích několik let a bude cestovat s náma, takže si na něj prostě musíte zvyknout, že? Pokud se vám nelíbí, tak, ale já myslím, že se vám bude líbit. Jo. Ne? Že jo, bude se vám líbit. Snad určitě. Jo. Snad nás díky tomu nepřestanete sledovat. Přesně. Třeba nesledujete nás kvůli tomu, že jsme měli BMW, že ne? A musíme vysvětlit teda, proč se tohle auto jmenuje Bronco, že? Já když jsem byl v Americe na pracovní cestě, tak jsem Kubíkovi dovezl auto Ford Bronco, model Ford Bronco, prostě v takový ty, jako v takovým nějakým tom měřítku. A tenkrát on ještě malinkatej a já mu říkám, no to je Bronco prostě, to je Bronco. A on si od té doby zafixoval, že všechny auta, které mají vzadu vlastně rezervu na těch pátých dveřích, tak on jim jako neříká prostě, nevím, Defender nebo něco. Všechny jsou to Bronca prostě, jo. No a vlastně, když viděl jakoby tohle auto, tak bylo Bronco. Když jsem mu tenkrát řekl, že jsme si ho jako objednali, tak to bylo Bronco prostě, takže od té doby je to Bronco a prostě se to jmenuje Bronco. Takže když nás uvidíte někde na silnici, tak víte, že prostě... Ano, tak na nás už bych řekla nepřehlídnete. To nejde ani přehlídnout. Jako. No, tahle sestavička už bude těžký přehlídnout, že? Ještě dalších pár charakteristických prvků, který se mi na tom autě líbilo, když jsme ho konfigurovali. A musím to zvínit, protože se to Veru nelíbí. Sledujte na ty zástěrky, které tam jsou prostě drsňácký. Že, Veru? No, krásný. Jsou dobrý? Jako bez nich by to asi nešlo, asi by to nejezdilo. To auto prostě, když je nemá, tak vypadá, že jakový nahatý prostě, že má jakoby krátký kalhoty, ne? Jo. Takže jsme museli dát prostě takovýhle zástěrky a celý jsme to vlastně jako malinko orientovali víc do toho jakoby offroadovýho. To znamená, máme tam prostě jako terénní pneumatiky, zástěrky, zahrádku a prostě budeme to chystat na nová dobrodružství. To znamená, na co se můžete těšit teďka s námi, s tímhle s tím autem, protože samozřejmě to bude přinášet nějaký změny. První věc teda, co to bude přinášet spoustu nového učení, že? Protože přátelé, dneska jsme připojovali karavan. Asi tak to jako, nechcete vidět. To chcete vidět, ale trvalo nám tak dlouho. Nechcete vidět, půl hodiny. Že? Prostě je tam pár takových jako nových jako triků, úplně to jako není jednoduchý. Budeme se zase učit jako nový triky, nové věci. Nicméně, co od nás můžete teďka čekat je, určitě chceme vyzkoušet zase nový způsoby cestování, jak jsem zmiňoval. Chystáme dát na střechu stan,
Takže budeme mít stán, budeme mít nějakou markízu a vydáme se za dobrodružstvím i trošičku víc jako na lehko, protože proč ne, že? S dodávkou to mělo velký úspěch přece. No právě, to jsem chtěla říct. S dodávkou jsme se zžili tak, takže po 2 měsících šla pryč. Takže proto si teď pořizujem stán. A důvod bylo to, že dodávka byla malá. Že jsme si řekli, no dodávka byla moc malá, takže možná stán to bude lepší. Že? Ve stánu to bude lepší. Takže to je jedna věc. Určitě chceme vyzkoušet, jsme karavanisti, takže pořád karavan, tenhle si necháváme, nicméně chceme vyzkoušet ještě malý karavan, že jo? Prostě malý přívěs, trošičku offroadovější, offroadovej laděnej, tak uvidíme, jak to bude vypadat, ne? Samozřejmě s takovýmhle autem a malinko offroadovým karavanem, tak si myslím, že se podíváme na místa společně, kam bychom se s Eliškou nepodívali. To je pravda, no. Tak co, Kuby, líbí se ti Bronco? Já. Máš ho rád? Co? Já. Jo? Jak se jmenuje naše auto? Bronco, jo? Je Defínek. Defínek? Defínek Bronco? Já. No jo, ty drndo. No přátelé, pokud jsou mezi vámi nějaký fandové do aut a něco by vás k tomu autu zajímalo, tak mi určitě dejte vědět dolů do komentářů. Mám v plánu natočit asi video nějaký, řekněme, po nějaký delší době, co s tím autem se zžijeme a budu vědět přesně, jak to funguje, budu vědět, jakým způsobem se s tím prostě táhne karavan, připojuje, prostě dlouhodobý zkušenosti, tak jsem si říkal, že se s váma o tom asi podělím, natočím k tomu nějaký video, ale pokud by vás zajímaly nějaký specifika, jako kolik to má koní, newton meteru, nebo spotřebu a tak podobně, klidně dejte vědět do komentáře, určitě vám rád zodpovím, ať nemusíte čekat na nový video, který si myslím, že nám pár měsíců zabere, než vydáme, protože vám nechci dělat nějakou recenzi, nebo jak to říct, prostě rychlo kvašku, že to auto párkrát tady porajedeme kolem baráku a hnedka budeme vědět, jak se s tím jezdí, jak se s tím žije. Jo? To určitě není náš plán. Pokud vás takovýhle věci zajímají, tak na to je samozřejmě spousta jiných kanálů, ale ne náš cestovatelský. Tak jo, dejte vědět a zase se uvidíme za týden, jo? Čau! Co říkáš? Hezky. Hus. On to bliká. On to bliká? Jo. A zkusíme jezdy? To víš, že pojedem, to je bobr celoveru. Tady máš ještě půta. To je bobrovitanský. Ale Kuba už má své místa. Tak co, mámo? To je šak lázenský. To bude karavanování, co, mámo? Hele, až dojede na zpátek s pětkou. Nevím, asi budeme muset zavolat nějaký řidiče. Kubíček jede s tebou pětkou. Kubi, jedeš s maminou ve starém autě? Ne.